Velikonoce. Tak pojď. No Zuzi, musíš mrknout na mapu. Už vůbec nechápu. Tak vůbec nechápu. Tak kde začneme? Můžeme začít tady, u baráku. No tak to vím, že to je. Tam ne, hele, Dáda už jde pro první boj. Stůj, Zuzi. Ale na tý mapě je to obrázek. Tady se koukni. Tady. Na tý mapě je to na tady doprava. Obrázek. Tam nahoru. Není tam něco? Ještě jdi kousek. Jde se k tomu sloupu. A to bylo kde? To bylo tady to, že jo? Uh-huh. Tak dál. Zuzi, jdi k němu. Jdi se mrknout. Pojď. Tak jde dál. Tam něco je, jo. To je vlek, ne? Kam jdeš? To je nakreslen na stole? U stolu? Se podívej pořádně. Co? No kde to je? No tady. No, tak to je mimo stůl, ne? To je na kraji, jak je střecha. Tak to musí být tam někde. Nech toho. Dádo, ty nenajdeš ani jedno. A kde to ještě je? Pojď sem. Pojď sem. Pojď sem. Kde jsou dveře? Tady ještě namalovaný. To si musíš najít sám, ale. No dělej, kde to je? No nevím. Ale ona ti to zase najde. Není, dobrý to je. Tak, kde dál? Na zahradě? Tady, u toho. Tam jsou vrátka na zahradu, ne? Na zahradu, Zuzi, na zahradu. To je vedle vrátek, ne? No není to hned u vrátek, kousek od vrátek to je, ne? Stoj. Mohni zadek. Jelej, nebo ti ho vybere. Hurá, no konečně. A to jsem mu musel poradit. Tak dál. Tam je to v boudě nakreslen, jo? Tam je to nakreslen v boudě? Není. Není, pojď sem. No a tam je to udělan?
Ukáž. Bouda. Ale je to až, bouda je tady někde. Ty to je až dál. Je to viděl hned, viď? A Zuzanka ho neviděla. Ještě kde je poslední? Tak to bude těžký, ale teď to bude těžký. Teď to bude hodně těžký. On ho našel. Už tam není nic. Tak se koukněte na mě a já to vypnu. Zuzi. Ještě tady něco. Koukni se.